Busa busa, dámy a pánové. Jak se máte? Já jsem Fanda. No a vítejte u dalšího videa. Takže jak už možná víte, já už nějakou dobu natáčím tady na tuto stránku jménem youtube.com a natáčím tady od roku 2018. No ale co většina z vás neví, nebo aspoň doufám, že neví, je, že toto není úplně můj první kanál. Ne, jelikož ještě předtím jsem měl jeden kanál jménem Fanda Gamer, kam jsem původně natáčel moje postižené videa a pak jsem ho opustil a už jsem si na něj nikdy nespomněl, teda až do teďka. No takže dnes se tady podíváme na můj starý kanál Fanda Gamer. Podíváme se na to, co jsem dělal, když jsem byl malej. Ale varuju vás, asi vás bude čekat hodně cringe. Takže si radši připravte svoje brýlky proti cringe. Tak, ještě předtím, než video začne, byl bych rád, kdybyste dali like. Byl bych rád, kdybyste dali odběr a můžete napsat i nějaký komentář, jestli se vám bude chtít. Tak jo, jdeme na to! Takže dámy a pánové, tady to je. Toto je můj úplně první kanál jménem Fanda Gamer. Mám 11 odběratelů a 8 videí, takže to asi nemělo moc velký úspěch. Jako na druhou stranu, tyhle videa mají víc zhlédnutí než moje novější videa, takže co já vím. Dobrý, myslím si, že dobrý by bylo začít mým úplně prvním videem, což je toto, fidget spinnerové hodiny. Když mi to prostě seká tady dole. Vypadá to dost dobře! Okay. Toto bylo ještě na našem starým baráku. Škoda, že ale takové hodiny nejsou, nebo co si to tam bylo napsaný. Moc nechápu, co byla pointa tohle videa, proč jsem to točil, ale to je ještě normální. Vidíte to tady. Má to 5 lajků. Počkat, kdy se vlastně založil? 1.7.2018. Počkat! 13.11.2018. Tak to je dobrý. Já jsem si prostě stihl založit jeden kanál, opustit ho a založit si druhý kanál během 4 měsíců. To je bomba. No dobře, já si myslím, že budeme pokračovat dál. Nejvtipnější zabití ze hry GTA San Andreas, co? Proč nejvtipnější zabití? Okej. Okay. Já jsem to prostě natáčel na mobilu z televize, protože já jsem GTA San Andreas měl na tom, na PlayStationu. A já nevím, doteďka nevím, jak natáčet videa z PlayStationu, takže jsem to prostě si položil telefon před televizi a natáčel jsem to. No dobře, vítáme jetpackem nad zakázanou oblastí a co se stane teď? Já nevím, co by se mohlo stát? O, hele, naskočil hvězdičky, o, a střílí po mně. A bum. Jo, a jsem mrtvej. To je opravdu nejvtipnější zabití, to musím přiznat, jo. A bum, vybouchli jsme. Buďka, to je celý? Okej, okay. Zdálo se mi to, anebo jsem tam slyšel prostě mluvit někoho v pozadí. Jo! Tam prostě neslyšet moje ségra, moje mamka nebo kdo v pozadí, jak se tam prostě baví. Nerozumím ale, co říkají. Počkat. Fando já něco. Nerozuměl jsem nic víc. Fando já už něco, nevím. Nevím, co tím chtěl básník říct. No a my jdeme dál. Mám tu ještě druhou část nejvtipnějších zabití z GTA San Andreas. Nevím, proč jsem to rozdělil do dvou částí, ale OK. Zase ta stejná hudba a my jsme vjeli do řeky. Kolik bude lepší, 6 nebo 7? Co to bylo? Co jsem tam říkal? Kolik bude lepší, 6 nebo 7? Kolik bude lepší, 6 nebo 7?
Nevím, o čem jsem to mluvil, ale to jsem byl já. Takže tam jde slyšet ještě, jak já k tomu mluvím. Já nevím, proč jsem tu hudbu třeba nedal na hlas, aby to nešlo slyšet. Já jsem mimochodem v tu dobu nevěděl vůbec, jak stříhat videa. Nevěděl jsem moc, jak dělat ty základní věci, jak stříhat videa, jak natáčet a tak. Takže skvělé. Já se tam prostě bavím s někým. 6 nebo 7. Zatím 5. Tahle je pása. Jo, já už to chápu. Já se tam prostě bavím. S bojí ségrou nebo s taťkou, nebo kdo to byl. Jako kolik těch zabití tam mám dát asi, nebo aspoň tak jsem to pochopil. To natáčíš. Natáčíš? Tak jenom 6. OK, takže 6 zabití je v tomto. Prostě většina videa je jenom, že se tam potápím v autě. Dobrý, už se to blíží, už nemusíme furt hledět na to auto. A jsme mrtví. Jo, toto byla jedna z mých nejoblíbenějších věcí, co dělat v GTA San Andreas, když jsem byl malej. Já vždycky, když jsem byl malej a hrál jsem to na PlayStationu, tak jsem si tam vzal nějaký auto nebo motorku a prostě jsem tady najel tak do těch benzínek a pak jsem umřel a všechno vybouchlo. Zlatý časy. Počkat, to je všecko? To v celém videu byly prostě jenom 2 smrti. Další 2 směšná zabití ze hry GTA San Andreas. To je tak směšné. 4 lajky to video má a komentáře jsou vypnuty. Easter eggy z GTA San Andreas. Něco mi říká, že mám hodně rád GTA San Andreas, ale co to asi bude? Nechte mě přemýšlet. Ahoj všichni, tady Fanda Gamer. Vítám. Já nemůžu, já tam prostě mluvím. Dobře, podíváme se, jestli to zvládnem dokoukat. A dneska bych vám chtěl ukázat nějaké easter eggy ze hry GTA San Andreas. Nebudou to sice všechny easter eggy, ale jen některé, tak jde... Nebudou to všechny, jen některé. Jdeme na to. Jdeme na to. První easter egg, UFO bar. Tenhle easter egg je podle mě docela dobrý. Je to vlastně tady v poušti a je to bar, u kterého je UFO. No nádherné. Které vidíte tady. Kolik mi v tu dobu bylo, se musím podívat. Vydal jsem to v roce 2018 a teďka je rok 23 a je mi 15, takže... Jestli jsou mé výpočty správné, tak mi v tu dobu mělo být tak 10 nebo 11 let. Kriste pane. A nebo ještě jdeme dozadu a tady je asi mapa, kde jsou vyznačené místa, kam přistalo UFO. Sice to tam nejde vůbec vidět na tom videu, ale jsou tam místa, kde přistalo UFO. To je hlavní. Jo a mimochodem, ještě další zajímavost, tady tyto easter eggy, to si myslím vyčetl z nějaké té GTA San Andreas wiki nebo cosi. Nebo prostě jsem to viděl na YouTube, ale vím, že to nebyl prostě, že jsem je nenašel sám. Další easter egg, sebevražený fotograf. Já nemůžu prostě. Nemyslel jsem si, že někdy si vzpomenu na to, jak mi bylo 11 let a natáčel jsem video z GTA San Andreas o sebevražedným fotografovi. Tady je nějaký chlap, co fotí. A teď chlap, ho pouchnu. Vidíte, on sám skočil do vody. A zabil se. No skvěle. Tak jo, tohle bylo trošku krátký. A jdem na další easter egg. Ne, už na další ne. 4. easter egg. Pixy. Tak já jsem tady zatím koupil Zero RC obchod, protože v něm je další easter egg. Ano, přesně tady. Počkat, špatná strana. Ano, tady. Vidíte? Tohle je ten easter egg. Je to vlastně postavička Pixy, což je vlastně takový, jakoby, dalo by se říct, zombie prase ze hry Manhood, nebo... Manhood. Já vím prostě, že já jsem v té době ani nevěděl, co to je ten Manhunt. Já jsem si prostě přečetl jen na Wikipedii, že to prase je z té hry a prostě pak jsem o tom natočil video, kde to ukazuju. A ta figurka se vlastně prodává tady v tomhle obchodě. Nádherný. Docela zajímavý easter egg, co? Zajímavý. Tak jdu dál.
Tak, další a Počkat, tam šla slyšet moje ségra, jak mi něco říkala. Tak, další... Nevím, co říkáš, čtvrtýho če, něco takového jsem rozuměl. Protože víc easter eggů jsem už asi neviděl. Jo, hezký řeči. Hezký řeči prostě. Počkat, co by vlastně říkal. Pilots are looking younger these days. Piloti v těchto dnech vypadají mladě. A já, hezký řeči. Nás zajímá ale ten počítač, ne ten pad, protože... Nás zajímá ten počítač, ne ten pád. Už aj jako malej jsem měl hlášky. Vzadu na tom počítači můžete vidět textury z beta verze GTA San Andreas. Asi myslím. Tohle by bylo pro tohle video všechno. Dejte like, pokud se vám líbilo. Nezapomeňte odebírat a čau! No nádherné. Nádherné. Já nemám slov. UFO nad městem. Prostě taková špatná kvalita toho videa. Já jsem toto natáčel z okna mýho pokoje na mým starým baráku. Nostalgie. Varování, tohle je jen upravené video, tak si to neberte vážně. O, to vypadá tak realisticky, jo. Ne, radši sushi. Jo, já si pamatuju. Jo. Já jsem tady vlastně měl ještě další dvě videa, který jsem potom smazal, protože... To byl pořádnej cringe. Škoda, že to tu nemám. Já už nevím, kde těm videím je konec. Dobře, možná se pokusím podívat na to, jestli ty dvě videa, nebo aspoň jedno z nich neseženu. A jestli jo, tak budu pokračovat. Takže po skoro měsíci jsem se rozhodl, že se tady k tomuhle videu vrátím a konečně ho dotočím. Musím vás ale zklamat, to video jsem nenašel celý, ale našel jsem ukázku, takže aspoň něco, nemám pravdu. No a tak se na ní dneska podíváme. Radši si připravte svoje brýlky proti cringe, jelikož teďka už to bude fakt cringe. Tak, připravte se dámy a pánové. Jste připraveni? Já to odpočítám. 5, 4, 3, 2, 1, 0, jdeme na to! Ahoj všichni, tady Fanta Gamer. Vítám vás u dalšího videa a dneska budu hrát hru Slenderina. Myslím, že mnoho z vás to už asi zná, pro ty, co to neznají, to radši řeknu. Slenderina je hororovka, kde tam si můžete vybrat 4 mapy. Myslím, baráček nějakej, hotel, baráček nějakej. Zahradu nebo bažinu. A tam máte nějakou věc rozbitou. Šrekovou bažinu. Myslím, auto, branku, dveře a výtah. Mně se tady líbí, já mám prostě vzadu všichni ten bordel tady. To bylo ještě na našem starým baráku. A protože je noc, tak tam běhá takovej duch holky. A to je ta Slenderina. Protože je noc, tak tam běhá duch holky a to je ta Slenderina. Fanta spitting facts. A vy se na ní nesmíte za žádnou cenu podívat. Za žádnou cenu podívat se na ní nesmíte. Vůbec. Protože když se na ní podíváte, tak vás zabije, jste mrtvej a je konec hry. Teď to bylo trošku delší, já už to radši nebudu zdržovat a jdeme na to. Teď to bylo trošku delší a to, a to intro má tak 50 sekund. To teďka už mám asi tak mnohem delší intro k videím. A prej, bylo to trošku delší. Já vám řeknu ještě jeden příběh tady k těmto videím. Já jsem měl v tu dobu už telefon, ale já jsem tam měl strašně malou paměť, takže jsem tam často neměl místo. A tak jsem většinou ty videa točil na taťkův telefon, protože ten měl lepší a měl tam víc místa. Takže vlastně jsem tam stahoval ty jeho hry, pak jsem si to tam natáčel a pak jsem si to, myslím, přeposílal na svůj kanál a tam jsem to dal na YouTube. No, takže vidíte, tady to je. Tady malej 11letý Fanta, který neumí stříhat a pořádně natáčet, jak se snaží být YouTuber. Já jsem si teďka vzpomněl, že já vlastně, když jsem natáčel tuto Slenderinu, tak mě bylo 11 a já jsem byl strašný posera, jako ne, že posera nejsem teďka, ale v tu dobu jsem byl extrémní. A tak já jsem to hrál prostě bez zvuku tu hru, aby mě to nevylekalo. Takže v tom videu jediný zvuk, co tam byl, tak jsem byl prostě jak jsem tam měl. A ještě si pamatuju, že jsem tam měl webkameru v tom videu. A jelikož jsem to natáčel na telefon, tak jsem ho držel takhle nějak a tak jsem tam vypadal jak ichtyl úplně. Já si myslím, že tohle bude asi pro tohle video vše.
Já se omlouvám, že jsem nenašel ty dvě videa celý, protože to jako byl fakt hodně velký cringe, to by bylo něco. Nevím, jestli vůbec někdy ty videa najdu, jestli jo, tak možná na to natočím reakci znovu, ale zatím tohle bude tak všechno. Dejte like na toto video, jestli se vám líbilo, dejte odběr a i se zvonečkem, jelikož už se hodně blížíme ke 400 odběratelům. A můžete napsat klidně nějaký komentář, jestli se vám chce, třeba co mám natočit za video příště. Tak jo, mějte se krásně, skládejte básně a uvidíme se zase příště. Čau!